Takže čau, já vás vítám u toho videa. A dneska to je seznámení s kanálem. Jmenuji se Tomáš Pokorný, je mi 11 let. Na tomhle kanále budou vycházet většinou vlogy, nejspíš challenge, tagy, let's playe, bla bla bla. Je toho strašně moc. No většina věcí, co mi napíšete, co byste chtěli, tak vyjde. No a to je nejspíš, že budu natáčet se svým bráchou, když tak koho by to zajímalo, s kámošema a tak dále, no. A jestli vám vadí, že natáčím tak, no dobře, ne, jestli vám vadí, prostě natáčím pozdě večer, nebo pozdě, sakra, proč mi to tak nejde vůbec, to je úplně hrozné. No, je 9 večer, já jsem už okoupaný, jsem v pyžamu a prostě už za půl hodiny mám jít spát a zítra do školy. No tak tohle bylo seznámení s kanálem a to je vše, zatím čau.